Jestli se mě na to někdo zeptá, ne. Myslíš, že po nás budete chtít, abychom ten letoun vyzkoušeli? X-301 byl goálský letoun, zatímco 302 přes mnoho systémů odvozených z goálských technologií postavili celou lidé. Stejně jako Titanic. Plukovník Čechov si myslí, že k SG-1 by měl být jako výraz našeho spojeného úsilí přidělen ruský důstojník. Jen přes mou mrtvolu, pane. Plukovníku? Promiňte, řekl jsem to nahlas. Hammond trvá na tom, že SG-1 potřebuje nějakého sociopolitického šprta, který by vyvážil naši chladnokrevnost. Co Jonas Quinn? To má být vtip? Je to mimo... Zemšťan. Bez... fungují. Motory? Fungují. Phasery? Jonas Quinn vyjádřil nějaké obavy, pokud jde o vaši misi týkající se konkrétně nestability na Kadrie. Pane, provedené simulace předvídaly každý představitelný scénář. Carterová, já mám spíš obavy z těch nepředstavitelných. Analyzují záznamník letových údajů, ale vypadá to na chybu 605-3. Prosím? To je ta hned po 605-2, pane. Ahoj, jak to, že nejste dole se zbytkem těch šprtů? Ne, že byste... Byla šprt. No vlastně jste. Jde vám jen o to, abyste mohla schrábnout zásluhy. Něco vám řeknu. Nesnáším vás. Takže horší už to být nemůže. O, ne, propracovávám se k opovržení. Ovšem, jestli máme spolupracovat, budeme to muset nějak spolknout, že? Já se přesto pokusím přenést. Spasíme svět? Než za to schrábnu zásluhy, neměl by být ten generátor otočený přímo k bráně? Jste dobrá, moc dobrá. Co teď? No, nejdřív bych se měla obléct. Jistě. Prosím. Jistě. Nechcete něco podržet? Když uvážíme kapacitu raketového paliva, nebude stačit ani jeho vyhoření. Což znamená, že vám budou muset pomoct ostatní motory, které ponesou něco, co váží 6x víc, než unesou. Věřte tomu nebo ne, závisí na každém kilogramu. A já si dal koláč. Posádka opustila loď. Výborně, tady dole jsme všichni čekali se zatajeným dechem. To je velmi nemoudré. Díky, Tylku. Vážím si toho. My, co nepocházíme z planety Země, musíme držet spolu. Nabízíš mi mimozemské spiknutí? Ne. No. Jistě, ano. Varovali mě, že občas si žertuješ. Dostal jsi mě. Nechci spiknutí. Možná je to důkaz, že se člověk vyvinul dávno předtím, než jsme si mysleli. A možná ani nepochází z této planety. Darwin by byl zdrcen. Co je, O'Neill? Nenahrál jsem si Simpsonovi. Moc je potřebuju. Snad se neurazíš, fešáku, jsem si jist, že jsi jistě veledůležitý Goalt, ale jsem tak trochu mimo, pokud jde o vás, hady. Jsem Bál. To je vše? Jen Bál? Jako ples? Netušíš, jakou bolestí za tu drzost zaplatíš. Myslíš to vážně? Přemýšlej, Simone, co by udělal plukovník O'Neill? Chceš, abych tě zastřelil? Jdeme. Dobře. Posílají nejváženější tým svých představitelů. Nepochybuji, že jejich velitel bude vynikající vyjednavač. Musíme udělat, co je v našich silách. Nemůžu se dočkat, až se s tak geniálním člověkem setkám.
Nazdárek. Přeji nám štěstí a všechno to, co se říká, když máme zahynout. S čím nesouhlasili? Se jménem naší lodi. S tamtím? Jo. Jo, pane, nemůžeme ji nazvat Enterprise. A proč ne? Tak, Jonas, jdete poprvé proti replikátorům? Ale mám dobrou představu, co mě čeká. Tylk mi je popsal. Náhodně jsem o nich četl. Úžasné. Replikátoři existují jen proto, aby zvyšovali svůj počet. Takže nejsou o nic horší než virus. Ale ďábelský virus. No, já bych řekl, že každý živý tvor, ačkoliv není ze své podstaty sám o sobě zlý, je schopen páchat zlo. Hele, já nemám, co bych vám řekl. Tak jo, ukradl jsem to, vyměnil za podvrhy, ale nevěděl jsem, co s tím chtějí dělat. Co? Myslíte, že jde o nějaké spiknutí? To tedy ne! Dobře. Řeknu, co vím. Ale požaduji ochranu. Odemknu to. Už blázníte. Nepřipadá vám to tu strašidelné? Jenom proto, že jste tady vy. Víte? Mohla byste být i mou novou hostitelkou. Jen přes mou mrtvolu. To je daleko pravděpodobnější. Teď, když jste nám ukázali pravdu. Sláva Dorce, čarodějnice je mrtvá. To je film s Margaret Hamiltonovou. Co sklenici teplého mléka? Kravskou laktózu bych neskonzumoval při jakékoliv teplotě. Fascinuje mě představa, že tady máme jídlo připravené na planetě vzdálené miliony světelných let. A taky před miliony let zmrazené. Víš, kdykoliv se proberu v goalském vězení, mám neodbytný pocit, že se stane něco zlého. Vy jste ti Tauriové z SGC. A vy jste bůh Mot, který nás přišel potrestat za naši drzost a tak dále. Správně. Jo.